Jo, takže čau lidi, dneska bude druhý díl z playlistu z MP. Pojedeme z testu do ještě hrát Dead do Rakouska. Tak pojedeme tady tudy někam, ještě tady ještě není, musím to ještě naložit. Takže myslím si, že už jet. Takže trochu se to bude sekat, myslím. Ale mělo by to být ještě v pohodě, ale tam si musíme zajet asi opačně. Takže úplně tady takhle. Tak. Tady takhle. A já už mám návěs. Takže si to jenom naloží a prostě pojedeme. Jo. Už mám ten dáčník zničený z konvoje. Tak, takže můžeme naložit asi. Tak, nakládání to bude hned. Já něco vydělal. Všechno je připraveno, můžeme jet. Můžeme jet. A ta trasa je prostě zvolená takhle. To je prostě normální trasa. Myslím si, že jako můžeme se podívat i tady na nějaký výhledy tady, když je na druhé straně, takže asi ne. A tady si myslím, že jo, takže se tady podíváme, co tam je. A tady tak do FCP zajedeme. Tak můžeme jet. Tady máme vytuněný tahač, ještě prostě zničený nějakých 29%, návěs 9, protože já jsem měl konvoj někdy asi tak týden zpátky a tady se to nedá opravit. Takže moc to nejde. Jo, a jinak asi budu dělat 2 videa za týden. Dobrá, pojedeme jinudy. Jo, ta navigace někdy je prostě taková blbá. A měli byste to slyšet teď. Náhodou, pokud byste chtěli někam jet jako tady, tak to napište do komentářů. Protože jako já vůbec nevím, kam chcete, když to tam nenapíšete, takže to tam napište a já tam pojedu. A pokud tam bude víc komentů a víc měst, no tak já vyberu ten s nejvícema lajkama a tam se tak pojede. Jo, takže druhý díl tady toho, který se hraje. Teď mám 2 milionů. To si nevšímejte. To si vůbec nevšímejte.
Ne vůbec. Vůbec? Ale že vůbec. Asi tady, že jo. Asi tady takhle. Chápu. Ty uličky o Itálii jsou... Já jsem měl jet tam, no tak... Tak nic, no. Já se si poprůchá. Takhle. To se jede. A měli byste to tady slyšet víc, protože trochu víc nahlas mluvím, ale teď já pojedu tady takhle, takže to bude jednodušší. Když se asi zlomím návěs. A tady to pípání je prostě... Já mám nový Iveco, no i když moc ne. Asi je tak v reálu asi tak 6 měsíců. Já jsem si ho koupil úplně, když vyšlo do ETS 2, asi tak za 2 týdny. A tady někdo jede. A tady ještě 50. Aha. Tak to je blbý. Mělo by být tady 80. A zase na nějakých 20 až 30 minut by to mělo být. A jako nevím, co k tomu říkat, ale protože jsem tady nikdy nebyl, možná jo, když jsem byl ještě malej, ale jako ještě, ale já si to nepamatuju. Takže já vůbec nevím, jak to tady vypadá. Jo, je to trochu sekaný, ale mělo by to být použitelný. Jo. Záhadně je tady furt 50. Nevím proč, ale fakt nevím. No konečně. Držte se vlevo. Jak jsem viděl, za jeden den to mělo 6 zhlédnutí, ten první díl, takže to bude asi docela úspěšný. Takže by to mělo fungovat. Takže já to budu vydávat asi tak 2 videa za měsíc. Nevím vždycky kdy jako v týdnu, jako v jakém dni, to nevím, ale někdy prostě 2krát za týden by jsem to pokoušel udělat. A 80, já jsem úplně zapomněl na 80. A tady někdo jede. Jo, pozdrav. Takový. Já většinou jdu na 82, asi tak. Na tempomatu. Tady jel asi jeho kámoš. Já bohužel tady žádný koušky nemám, bohužel. A tady bychom to měli určitě vytočit, takže na 100%. Já chci udělat nejvíc
dílu jako tady na tom. No, ale teď asi o prázdninách se budu vydávat co nejvíc. Se budu zkoušet vydávat co nejvíc. A teď 70. Já, tak. Tak to tak. Tak, tempomat. A kolem tí 83, 82, někdy tak. No ale tam být ve středu. A když se mi náhodně zastaví ten motor. Ještě takhle. A máme tam být. Takže bychom to měli stíhat. Takže nějaký most tady, nevím co k tomu vyčíkat je, ale já fakt nevím co tady je, takže asi nebudu na chvíli mluvit a až tam budem, tak prostě začnu nějak mluvit, že to je konec a tak. Takže já fakt nevím co je tady. Takže tady je samotná brána, bohužel. To bude ona. Tady ta. Chápu. A ještě od toho hrem co nejvíce pokouším. Pokusit co nejvíc, tady takhle. Takže tady je nějaký týpek. Ještě trochu víc. No, teď prostě jedem. Nevím, jak to bude dlouho, ale mělo by to být asi tak na 25 minut, možná něco víc, možná míň. Tak, 80 zase tady je. A když jdete prostě jako asi o 5 kilometrů víc, no tak vás nechytnou policajti, když to máte nastavený. Já to nemám nastavený, protože někdy jezdím konvoje, takže někdy to je prostě výhodnější, když třeba jedete skrz nějaký město a potom náhodou zastavíte, protože máte jeho červenou. A potom vy musíte ten kamion před váma prostě dohnat. Ale to teda trvá nějakou chvíli. Se vždycky pokusím jít jako za dne, ale teď to asi moc nevyjde, bohužel. Takže nějaký si to máme ještě. Jako je náhodou z Itálie, tady je nějaký hráč. A jsme v Itálii podle mě, takže začneme brzdit. Brzdíme co nejvíc,
60. Tak tady je nějaký volný místo. Tady jsou dvě takhle brány. Tady to je docela velko. Tady je i 60. Ne, už není bohužel. No, je to vždycky jak máte 537 je v pohodě a 2 miliony 200 tisíc, to je nic. Někdo jede za mnou, bohužel. Doufám, že mě jako neskosí, protože budu prostě kaput potom. Prostě potom budu kaput. A no, mě teď ne, byl buď hodnej, jo. A je hodnej. No, ale to jde do konce. 70. Proč je tady 70? A my můžeme takhle, takže mám to je asi jedno. 90, opět poho. Nějakých tisíců otáček, opět v poho. Doufám, že měli bychom to tady vytočit, i když tak trochu natěsno. To je 78 je v poho. Teď jsme asi v půlce. Asi tak si myslím, protože na začátku si myslím, že bylo nějakých 6 hodin, takže teď asi jsme jako v půlce. A teď bude tma za chvíli. Takže tady to je asi jedno z posledních. No, teď je tma. A když to je sníh, vlastně. A teď trochu na ostro. Jo, mě v pohodě jdem. Takže úplně v pohodě. Teď nedojde zase. Já trochu jsem otampil, protože mám volant, tak ta hra je maličkatej, malej jako. A potom je jakože citlivej, protože se může otáčet jenom od 90 stupňů. Jakože doleva i doprava. Takže tady jak je. Držte se vlevo. Vlevo, ok. Takže to je v pohodě úplně. Úplně šupně v pohodě. 89, trochu víc, no. A teď máme... Teď není žádný světlo, takže to bylo asi poslední světlo v tady tom dílu. A tady někdo stojí. Doufám, že mě nechce zaputovat. To by neměl. Doufám, že by byla takže možná nějaký admin, ale jenom možná, jo, a tady si to asi můžeme pustit. Jo, tady to je, takže my si to pustíme. A takže tady takhle. Takže uvidíme, co je tady. Tady ten to ještě neviděl.
Že to Nevadí, najdu nějak, novou trasu. ještě nějak tam zkusím projet. A doufám, že pojedu Na kruhovém správně, objezdu použijte třetí výjezd. ale já chci jako... Tam jede tady ten týpek. Teď sjeďte. A teď, ale já chci tam takhle. Přepočítávám. Doufám, že to bude jako tam. Mělo by to být tam. Tady ten Přepočítávám trasu. nejhorší na světě. Když hledáte. Když jsou takhle velký ty benzínky a vůbec nevíte kam se máte vydat. Takže tady ten fotopoint. A když jako... Tak jo. A ještě dál. A to trochu jako v autě, takže vám to jede na nějakou chvíli i dozadu. Asi byla sránku, ne? Ta hudba je úplně... Dělá si to sránku. Tak budu mít ale úplně. Ale tak byl... Tak to byl podvod. To byl normálně podvod. Pokud bych byl admin, tak prostě bych... No tak prostě bych... Já nevím, co bych dělal. Ale mě to vyhrál jsem úplně na poslední chvíli. Když pozdě. Aspoň dělám nějaký peníze, ale ta hudba jako... Doufám, že mě teď slyšíte. Protože ta hudba je fakt nahlas. A že fakt. A teď se to trochu uklidnilo. Že teď můžu aspoň nějak normálně mluvit. Tak nějakou za 2 hodinky bychom tam měli být. Ale to byl fakt jakože... To nějaký prank, nebo co to bylo, to byl podvod, ale tam byla tak tam hra. Já jsem si místo toho šel vycpat. Kámo, to takhle ne, to takhle ne. Ano, já jsem si do toho nedíval, co tam psalo, ale já jsem si myslel, že tam to psalo, že tam budou ty výhledy, kam. A teď ten někdo je. Doufám, že jde bez zboží. Ale to byl podvod. Za nějakých 10 minut, za nějakých 5 minut bychom tam měli být. Takže mě v pohodě. Úplně v pohodě. Ale jako podvod. Nechápu, podvod. To byl podvod.
Úplně v pohodě, úplně v pohodě. A mám navíc mikrofon za sluchátek, takže to není úplně ta nejlepší kvalita, ale dá se to. Já ještě jsem nezmínil kamion, ale měli byste se kouknout na epizodu číslo 1, protože tam jsem to čekal, ale mám to všechno, protože jste líní kouknout na tu první epizodu, anebo jste si prostě, anebo jste ty správní lidi té hry, si prostě jako se prostě podívali na tu první. Ale když jste líní, tak je to Iveco SV. Jo, Iveco SV asi 6 měsíců dozadu to vyšlo, tady ten kamion. Já jsem si ho zakoupil asi týden potom, takže už to bylo docela hitovka. Takže ten kamion byl docela nový, takže tam bylo víc těch kamionů. A už jsme tady. Už budeme tady. To je mi úplně jedno ta hudba, ale ještě úplně. A teď je noc. Doufám, že něco vidíte. Ty flamey trochu připomíná DAF XD. Na tom Ivecu. Mi trochu připomíná DAF XD. Můžu jsem templovat? Ano. To mi jenom trochu připomíná DAF XD. Ale jakože fakt. Držte se vpravo. A potom se jde vpravo. Jo, teď jo. Už tam budem, takže tady ta hudba nebude moc, tak tam už nebude. Nevím, co to je za blbou hudbu, ale možná co to je, takže EDS to si na to moc nedozáleží na té hudbě. Když chápu, je to docela těžký, možná, já fakt nevím, protože já jsem žádnou hru nevytvářel, já nejsem vývojář, takže já fakt nevím, jaký to je, ale mohli tam dát jakože lepší hudbu. Odbočte vlevo. Doufám, že bude zelená, ale chci prostě být slušnej a jo, už je zelená. A tady je CP, úplně v pohodě. Odbočte vlevo. Tady doleva. No a jinak mám asi tu nejlepší konfiguraci, co jde tady mít. Tady to náhodou vylušíme, je v pohodě. Ta hudba nás už nebude moc otravovat. Kam to bude? Tam asi úplně ne, a tady jo. Takže tady úplně napravo. Jo, seká se to, máte pravdu. Seká se to. A takže už jsme tady. Prostě úplně jedno. 41 000 jsem jedno. Že jsem ztratil 41 000. Ale Iveco